být, ale vraťme se k danému diskuznímu tématu dnešního dne, a to, zdali je vražda blízkého člověka z důvodu psychického či fyzického týrání rodinných příslušníků stále vraždou, či se dá nazvat sebeobranou. A tak si to trochu odlehčíme. Don't care, Anano. Ještě jednou dobré. Dobré. Víme, co budeme bumbat a papat? Jo, to se mě prdel. Jaký máte džusy? Repovej, pomerančovej, černý rybíz, tam mám hrušku, jabko. Dejte mi nealkoholický pivo. No a jídlu už víme. Tak si dám tu krkovičku s tím zelím. Dobře. Tak si dám svíčkovou. Chtěl by si to nejdřív proškrtat. Takhle. Abych viděl vůbec, co máte. Když to proškrtám, tak takhle kolem třetí už toho zbyde, akorát tady smažák s oblohou. Tak to zkuste rychle, jestli to umíte. Jasně. Smažák, obloha, šup, mazej. Dalšího volajícího. No, helejte, já si myslím, že je to v každém případě vražda. A to i v případě, že někdo týrá svou rodinu. Jsme přece lidi. A co se týká konkrétně toho případu suchaře Wernera, helejte se, pamatuju si na to dobře, jo? I po těch letech. Víte, já si myslím, že přesně věděl, co dělá. A že šlo taky trochu o peníze, no o prachy. Nebo ten její otec, on to byl taky velký podnikatel. Taky jako regionální politik, nebo co? On si jí měl brát taky, že jo? A taky byl ten Werner v Legii, nebo co? Prej mu dokonce Národní galerie vrátila zpět sochu. A to je dobře, protože... Dobře, dobře, děkuju vám za váš názor, který volně přerůstal v soud. Nicméně si neodpustím podotknout, že pan Werner byl v té době renomovaný a úspěšný umělec. Jak ve Francii, tak i po návratu do své rodné země. No, přeci jenom 8 let je dlouhá doba. Lidi zapomínají, ale pochopitelně názor vám patří a je jenom váš. Ale my jedeme dál. Z Eteru vás zdraví Standardováš a Radio Beat. Jsem tu pro vás stejně jako diskuzní pořad bez obalu. Tak aby jsme si to trochu odlehčili, tak vám teď pustím písničku Richarda Millera a Fragile z nové desky Hlasy odčenáš. Samé píčoviny tam trepu. Kurva vražda. A keď niekto urobí niekomu zo života peklo, tak ako to má dopadnúť? To na moju... Keď mi niekto siahol rukou, tak zmizne. A to bola ináč chyba toho maliara, či sochára, či čo to bolo. Že to urobil príliš náhlas. Hneď to všetci vedeli a... Kurva vražda. Čo je potom vlastne nevie sa. Bože, bývame za dobre s tebou. Pekelne prosíme nebo o pomoc, keď život nás nemá. Prosím. Dobrou chuť. A ta motorka je moc hezká. Stačíme si vždycky sami. Tak, dobrou chuť. Keď je tam, kde je s nami. Úspech nám vraví. Všetko kajúcne tvrdím a právom cítim sa hrdý, že počúvaš... Si prišiel na tom divnom čopri? Slušná mašina to musí byť. Ako tak pokoj nemôžeš vzdávať rany.
mnohým z nás. Dnes v noci dole v čínskej štvrti som videl matku, ako štvrtí svojim deťom chlieb, ten Boží dar. Tam na chodníku v chladných dekách spalo jedno tvoje dieťa a ďalšie prosilo ma o dolár. To sú tie chvíle, kedy strácam vieru. Ešte to pivíčko. To vraj skvelý chlap. Moja babka ho poznala. Celý život robil husle. A potom sa mu narodila vymodlená dcéra. A nebol to žiadny ochlast ani nič, len proste tak sa ožral, že oslepol. A keď mala tá malá 18 rokov, no malá, no tá dcéra, tak tá jeho žena sa zobrala a odišla preč. Nechala jej ho na krku. Tomu hovorím skurvený život. Je to možný, ale nie to isté.